kapitola 10, strana 4, cvičení 2. Přečteme si zadání. Prohlížej cvičení číslo 1 a napiš. Čili my budeme dopisovat chybějící údaje, které si nepamatujeme. Proto se podíváme na cvičení číslo 1, kde to vyhledáme. Tak jdeme na to. Tomovi taje a nevím kolik sněhuláků. Tomovi. To znamená Tom, Tom, Aneta, Eda, Pepa, Leo, An Tom. Čili Tomovi, deset, že má deset sněhuláků, to mě nezajímá, ale zajímá mě, kolik mu ta je. A to je sedm. Takže Tomovi ta je sedm sněhuláků. Leovi ta To je kdo? To je Leo. Takže já musím hledat Lea. Aneta, Eda, Lada, Pepa, Leo, Leo, zase. Nezajímá mě, kolik má, ale zajímá mě, kolik tají. A to jsou čtyři. Leovi tají čtyři sněhuláci. Pepovi tají. Tak, Pepovi, to znamená, že hledám Pepu, Pepa. Pepa, tak, deset, to mě nezajímá, zajímá mě to, kolik mu ta je sněhuláku. Tři. Pepovi tají tři sněhuláci. Emilovi to taje. Teď jsem přemýšlel o tom, jak se ten kluk jmenuje. Emil, Emil. Emilovi, Emil. Hledám Emila, Emil. Tady šest. To je zajímavé. Výborně. Takže já si myslím, že rodiče nebo učitele ti mohou dávat další otázky na vyhledávání. Zkus je o to požádat.